starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Klapka po pátek. Ahoj strejdo, slyšeli jsme, že ti je to 140 a že, ale neboj se, pro mě seš furt fešák. Zdenko, ne 140, ale 40, ale to nevadí, Charvy. I tak tě máme rádi, buď dobrý. Kdyby to bylo 140, tak vlastně ta chmelnice je možná stejně stará jako ty, taky 140. A vidíte, oba vypadáte skvěle a pořád produkujete. Výborný pivo a ty ho piješ, takže na zdraví, užij si dnešek, Čau. máme tě rádi. I Daník. Ahoj Jakube, všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví a lásky k tvojim 40. Ahoj, čau. Ahoj Kubí, vítej mezi nás 40+. Přejeme všechno nejlepší k narozeninám, pořádně to oslav. Ať je Sparta! Slávě, bílo-červení, Slávě, bílo-červení, Jakube, všechno nejlepší k narozeninám. Tak můj milej Kubíčku, přeju ti tvým narozeninám hodně zdraví, štěstí, pohody, ať se máš dobře, jak doma v rodině, tak v práci, no a ať si vyděláš nějaký ty penízky navíc, aby si mohl utrácet. Ondro? No? Ty jsi přál Charvinu k narozkám? Ještě ne, kolik mu je? 40. Cože, ty vole? No, Kubo, ať se ti splní všechna tvá přání a zejména to největší, vyrazit s Ondrou na ryby. Všechno nejlepší. Táto, dneska má náš kočíček narozeniny. A kolik mu vlastně je? 40? Milý Jakoubku, přejeme ti k tvým krásným narozeninám jen to nejlepší. Hodně štěstí. Zdraví. Pohodu kolem sebe. A máme tě moc rádi. Drž se. Pa. Čau Charvy. Vidíš to tady za mnou? Letí to, co? Letí to, no. 40 na krku, kamaráde. Tak do té další 40 ti přeju hodně slavistických titulů, co nejvíc zdraví, štěstí, hlavně zdraví kolena. Hodně litrů vypitýho piva, hodně hektolitrů navařenýho piva a měj se krásně. Čau. Milý Jakoubku, přeju ti k tvým kulatým 40 všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví, ať se ti daří a pěkně to oslav. Nazdar Charvínu, přeju všechno nejlepší k narozeninám. Drž se, čau. Čo Máro, máš to? Jasný, připraveno, tak jdem na to. Tak koho tam máš dál? Kuba Charvát. Charvy, jo? Tak se na to podíváme. Účast na domácích zápasech. Slabá. Docházka na předzápasové pivo. Ke konci mírné zlepšení, ale jinak tristní. Účast na výjezdech. Jednou. Tak co s ním? Kubo, přejeme ti vše nejlepší narozeninám. A hlavně zlepšenou účast na domácích zápasech. A taky na předzápasovém pivu. A neprotáčej turnikety. Happy birthday, Jakub! Ahoj Kubíku, zdolali jsme pro tebe ten největší kopec. Na Moravě. Tudíž Pálavu, zdravíme z Děvína a přejeme ti k tvým narozeninám všechno nejlepší. Máme tě rádi. Ahoj. Ahoj Jakube, pro nás budeš vždy skvělý mladý kluk. I když máš poslední kulaté narozeniny s koncovkou Z, další budou končit už na sád.
Dobrý den, hlásíme se živě z Bílého domu a rádi bychom se na něco zeptali našeho pana prezidenta. Hello, Mr. President. It's Jakob's birthday. What would you like to tell him? Folks, let me tell you, big day today. The big J is turning 40. 40 is old. He's very, very, very old. But he's very smart. Let me tell you one thing, my friend. You're not old. You're just getting started, like me. So, happy birthday, mother. Harvey, všechno nejlepší narozeninám! Ať žije Slávě! 2 měsíce zpátky tady v ráji v Edenu jsem tě nosil na ramenou při oslavách titulu. Dalo to zabrat, takže ti přeju, ať si udržíš i do další dekády váhu 30. Zdar! Ahoj Kubo, kamaráde, vítám tě mezi 40. Přeju ti k narozeninám hodně štěstí, zdraví, ať tě dobrá nálada neopouští a ať máš na cestě v životě pořád slunečno. Hezky to oslav, máme tě rádi, ahoj. Lákas bez dortu to bude, takže ti přejeme všechno nejlepší, hodně zdraví, ty starý zbrde, ty starý zbrde, ty starý zbrde. Jo, je to fakt sranda dát 2 to jak svině. Pardon, Amalko, mami, tati, babi. Ale nic lepšího nás opravdu nenapadlo, takže vám přejeme hezkou party, kluci a holky, zase příští týden. Přejeme všechno nejlepší, ty pardále. Už mě taky honí 40. Všechno nejlepší. Tak všechno nejlepší a čau. Přání Charvimu k narozeninám asi po 16. Klapka. Kubíčku, všechno nejlepší k narozeninám! Zdraví strejdu, řekni hodně zdraví. Zdraví a štěstí. Tak jo, no, my jsme čekali ještě na Verču, že bychom ti popřáli všichni dohromady, ale Verča říkala, že jde vynést koš, ale už se druhý den nevrací, tak už asi nepřijde. Tak ti popřejeme jenom takhle spolu, viď? Tak strejdo. Krása. Strejdo, všechno nejlepší. Hodně toho zdravíčka hlavně. Přeci jenom nejsi malý kluk. Už ta 60 už se blíží. Ale všechno nejlepší prostě. Ano, malinký. Ať se daří, hele, mám tě rád. Papa. Pozdrav strejdu, zamávej mu. Tak Kubíku, všechno nejlepší. A užij si oslavu. Od kolika to je? Já nevím, podle mě už to teď. Tak to vůbec nestíhám. Máme video, ty vole, a máme sebou Vicky. V prdeli. Tak ji tady necháme? Tak ji tady necháme, no. Tak jdeme. Dělej, běže. Tak to stílem, ty vole. Dělej. Stíhli jsme to. Tak všechno nejlepší za to. Jo. Tak čau Charvy, tak všechno nejlepší a hodně zdraví do toho tvýho poločasu ve 40 letech. Dneska si to hezky užijem, tak čus. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milovaný tatínku, hodně štěstí, milej tatínku, hodně štěstí, zdraví. Charvy, hele, jsem poslední v tomhle videu, chtěl bych ti popřát všechno do tohohle tvýho dalších 40 let. Pardon, on tady zrovna jede mixer. Můj milovaný koblajzníku, už tě znám více jak polovinu tvého života. A letos to bude 15 let, co jsme spolu. Za tu dobu už vím přesně, co tě potěší. A taky, co tě zaručeně vytočí. Přemýšlela jsem, co by ti tak mohlo udělat radost k tvým kulatinám. Ale pak jsem si uvědomila, že vlastně všechno máš. Mě, Nikouška
A i naše další velké přání se nám pomalu plní. Takže snad jen užij si dnes svoji oslavu na maximum se všema, co máš tak rád. A za chvilku. Jo, a piči. Super vcátno. Venko!